Co tam je? Tam nic není! Teď tam je! Ty vole! Kámo, já jsem se jenom lek do pitomýho zvuku a kabuma boha! Ještě před začátkem videa bych vám chtěl říct, že mám tady novou stránku s merchem, kde si můžete koupit můj z Brusu novej merch. Jedná se o tyhle ty černý trička nebo o tyhle ty šedivý. Zároveň tam máme i v nabídce například i náramky, hrnečky nebo vaky, takže je to v podstatě jen na vás, co byste si třeba chtěli koupit. Stránku když tak najdete dole v popisku videa, je to můj nový e-shop, který se jmenuje vendaliashop.cz a budu moc rád, když si tam třeba kouknete nebo si třeba i něco koupíte. Je to jenom na vás. Nicméně, ale teď už si užijte videjko. Čus, já jsem Joši Videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu a po dlouhý době tady mám Kabuma. A dobrý den. Ano, dobrý den. Přesně tak, je tady po dlouhý době Kabum. Přesně a tak. Mám... po dlouhý době, po milion letech. Ano, jelikož tady mám Kabuma, tak jsme si řekli, že bychom mohli dát nějakou hororovku, protože pokud si pamatujete, jedno z nejsledovanějších videí na tomto kanále je, že jsme byli uzavřeni v Minecraft Mekáči. A ano, ještě dneska se mi o tom zdá. Utíkali jsme před Ronaldem McDonaldem, tak jsem si říkal, mohli bychom natočit nějaký další horor hezky, tak jsem si tady připravil takovou hezkou mapu SCP, nevím jak se to jmenuje dál, je to docela dlouhý název, ale budeme dneska prostě chytat SCPčka a nebo je to dobrý, protože určitě na nás bude co skákat a pokud se divíte, proč občas prostě tam to tady černá ta obrazovka, tak to je jako, že evidentně mrkáme, nebo já nevím, jako. Vidíš to no, sám, ne? No, jako máš fialovou hlavu každou chvilku, jo? No, to je takže... pravda, prostě občas nám no, to je pravda. Hlava a je to v hajzlu. Nechá se taky dobře, jako, jestli máš jo, tak fialovou hlavu. V té masce je to dobrý, ale počkej, uvidí to bliknutí, hele. Jo, počkej, a už mám fialovou hlavu, už tam byla fialová. Já bych tě jakože pomohl, jestli tě nejde dýchat, že bych udělal masáž srdce. Jako. Ne, to je dobrý zase, jako. A dýchání s uzou zna, jako jo, prosím, jo. To ne. To ne. Nic mi lidi, já doufám, že vám bude tato hororovka líbit, pokud ti hoďte like, když tady bude nějaký ranec lajků, třeba 800 například, tak to bude paráda, jdeme se na to s Kabumem hodit, takže pojď Kabume, půjdeme tady tudy. Jo, jdeme se na to podívat. Dej si, můžeme vybrat, jaký chcem, jako, to, jaký to bude náročný, víš co, difficulty tady máme, počkej, kde to je, tady. Počkej. Takže safe, počkej, já se mrknu. Euklid nebo Keter, nevím, co je Keter. My si dáme Keter. Ne, nedávej Keter, to bude to nejhorší, to nechci. Dáme si Keter, už jsem domáčku. Děláš si ze mě legraci. Děláš si ze mě legraci, že jsi dal to nejhorší, co tady může být. Taká pučky, já jsem si asi hodně portnout na tebe, protože mi to neportlo. Dobře, tady jsem spavnul, nebo jak? No tady jsem se spavnul, no. Jo, paráda, tak jo, a co tady teda má? Je. Počkej, on jde po nás. Proč nás zabíjí? Já nevím. On jde fakt po mě... Co? A počkej, mi to respawnulo, mi to respawnulo tam na začátku, což já totálně třeba jako nechápu proč. Mě to respawnulo v nějaký díře, vole. To vidět, to je ten Keter Kabumův, o to, že to bylo, že to musel dát jenom na jeden zátah. Já už to úplně vidím, no. Že jenom, já jednou a nesmíme umřít. No? Já tady umírám jako furt, mi chceš jako říct, já tady furt někde padám do černý díry. Je to divný lidi, tak dejte tam chvilku, my to resetneme a dáme tam nějakou lehčí obtížnost, protože pak jinak to nedáme. Ne, dáme Keter. Přišli jsme na to a evidentně nějaká chybka byla v tom, že jsme si měli vybrat tady tuhletu variantu, protože tady jediná varianta evidentně funguje. Nevím čím to je, ale jdem se do toho teda prhnout, takže jdeme na to, tady dám tohleto. Kamu a portnem a přesně tak. Jdeme na to. Doufám, že tentokrát už to teda bude fungovat. Hey, they've got some work for you. Do me a favor and step out of your cell. Jo, dobrý, vylezli jsme teda ven, oni po nás chtěli, aby jsme teda vylezli ven. A oni kam jdou, takže jdeme asi s nima. Jo, jdeme s nima, musíme jít s nima. Já nevím, jestli jsme tady jako byli prostě zavřený, jako já nevím za něco, nevím co jsme udělali. No, jako vězně, jo. Evidentně. To už to vypadá docela divně na začátek. Jo, počkej, máme tady to teď, už jsme přece předtím šli, že jo? Nebo... Tudyhle jsme šli předtím, tady, no. No počkej, my jsme to tam vlastně neviděli, my jsme tady potom nějak prohledávali, protože jsme to tady nějak zkoušeli, ale... Jo, jdeme furt dál, dobrý. Jo, no, jdeme furt tudy, kudy jsme chtěli jít předtím. Díky aspoň. Bohu. Díky bohu za to, že to funguje. Počkej, tamhle, hele, na druhé straně kdo je? Víš to? Jo, no. Tam, jo, no, tam chodí tyhle ty.
dobré, počkej, furt jdeme dál, jo, ej, já nevím, co se takhle tady bude dít. Tady nás všichni odprásnou, koukej na to. Press F to read dokument, jo? Počkej, já ti jenom portnu, ať si sejí se mnou, dobrý. Dobře, F-ko. Jo, takhle, že se ti... Jo, takhle nějaký dokumenty, ježišmá, to se mi nechce. Chceš to číst? Já ne. O, ne. Dobrý, to jsou nějaký dokumenty, a počkej, máme jít asi tudy, hele. Teď se nám to otevřelo. Bez nich, jo, ok, tak jdeme bez nich, no. Co to je? Kam tam je nějaký capek? Tam je co je? Jo, jo, to jsou další vězni, a to je nějaký zombík. To bude to SCPčko, kámo. Počkej, dál? Já nevím. Aha, máme tam jít. Máme tam jít, no. Nebo nás zabije. Kámo, nebo, počkej, tady to bílý, to, nás, to po nás půjde, nebo co, že jo? Co to je? Já nevím, už to zase otevřelo, WTF, proč? Kámo... Co se teď děje? Co, ani se vidím! Co, kde okay. Seš? Kámo! Kámo! A... Co je? Nevím, ale jsme totálně v hajzlu! Kde je ten zombík? Já nevím! Mrkni, počkej, mrknem. Nic. Nic, tma. No, to je úplně výborný, no. Ne, bože. Ok, tak... Já vůbec nic nevidím, hele, já vůbec jako nejdu, jako s tím nepočítej, jako já budu tady schovaný a jako ani tam nejdu. Počkej, hele, jdeš v cajku, tady nic není. Ne, to je... Jak to vždycky mrkne, ty krásu, to je úplně masakr, počkej, až to mrkne nic. A něco na tebe vyboukne, jo. No, to mrkne a budeš tím překsichtem něco. No, tak to je výborný, tak to se poseru. Tak běž. Běž, kabume, běž, běž, běž. Haló? Dobrý den. Dobrý, tady nic není. Otevřít dveře nemůžeme. Dobře. Nevím, k čemu jsou i to blikání, jako, jestli... Tamhle dole to svítí, jako, jo, jediný no, tamhle dole. Potom se, kabume, kam můžeme jít? Můžeme jít dolů? No, tak tam já nejdu určitě, jdeš první? Ne, jdeš první ty. Hele, ty vlastně se lek, teď úplně kámo, teď vypadá... Ty vole, tam, pozor, tam je tam! Já! A! Kámo, já tam... Pozmizel! My jsme blikli! Zmizel! Jo! Ne kámo, tak tohle to ne, to bude, to je katastrofa tohleto, jo, počkej. To se mi přestává líbit tohleto. Kdo má, máš kýt ten čudlík, máš kýt na to ty. Dobrý. Sakra, bys to zavřel přímo se ksichtem, já jsem se lek. Dobře. Ne, zase to zavřelo, do hajzlu, jdeme. Ale můžeme jít zpátky, bacha, jo, tady v tom něco může být. Aspoň tady jediný, že to tady svítí, to je dobře, to je v pohodě, to je v klidu. To strach to. Nemám. Dobře, jdeme dál. To se zavřelo nějak divně, okej. Okay. Jo, dobrý. No co je tohle, tam, to koš? To vypadá jako koš, no. Počkej, já tady mám něco se safem, počkej, safe. Já taky mám, safe. Jo, jasně, takže tím se nám to savene, takže když umřeme, tak se spavneme tady. Tak jo, aspoň něco. Jo, to je když tak můžeme když tak pokračovat někdy příště, jo, kdyby to náhodou byl nějaký extrémně dlouhý. Takže... Jo, no, máme tu ale tři dveře na výběr. No, asi tak, takže jaký vezmem? Já bych šel do těch nejvíc černých tady. Ne, žádný nejvíc černý, ne. No ale pak stejně tam zbyde, že tam budeš muset jít. Tak tam běž. Máš, je tam něco? No nic, tady není. Zatím, co to je? Ty vole, jsem selek! Kámo, co? Ty vole, jsem selek, to je elektrický, jo. Ty vole, počkej. Jo, no, mě to tam zabilo. Ne, tak pojď tudy, kámo, pojď, já ti otevřu. Počkej, pojď. Já to zkusím. Dobře, tak projdi to. Běž. Ne. Dobře, takže tudy předpokládám, že asi ne. Kde tě mám? Tudy cesta nevede. Tak vyber ty. Počkej. Dobře. Slyším nějaký zvuky. To se mi nelíbí. A je to tím směrem. Počkej, vydrž. No. Slyší zvuky? Už ne. Dobrý, ne. Já taky ne. Tak běž první teď ty. Dobře. To dělá docela divný zvuk, vždycky se to zavře, ty kráso. Jo no. Ale počkej, hele, počkej, asi vybereme dveře a to tlačítko zpátky tady nebude, jo? Sakra. Dobře. Proč to jsou zase nějaký dveře, který prostě... Ty vole, jau. Tady je to otevřený, kabume. No tak se tam běž podívat, já tam jdu. Běž tam.
To je elevator, jo, to je výtah. Jasně, to je výtah. O, tak to je, ten okay. Je rozbitej. Tam je to taky otevřený. Dobře? Počkejte, úplně docela horory budiště, já se tam jdu podívat, já mačnu výtah, jo? Pojď sem. Další výtah. Ty vole. Tak někam jdem, jo? Kde seš? On ti to neportlo, počkej, tak dobrý. OK. Jo. Jsme asi v nižším podlaží. Předpokládám. Co tam je? Tam je to červenýho. Červená podlaha. Co je? Se mi to, ježišmarja, to je hnusný, jak se vám vždycky neustále bliká i to. Jo! Co tam je? Tam nic není! Teď tam je! Ty vole! Kámo, já jsem se jim lek toho pitomýho zvuku a kabuma boha! Kámo, já ho viděl! Já ho viděl! Vidím ho! Vidím ho tam! To vypadá jako zmutovaný villager! A on to mě... Kamale! Pryč! Kámo, pryč! Pryč, já jsem mě to bliklo, úplně se mi objevil před ksichtem, ne, tam nejdeme, tady jdeme. Fakt před ksichtem? Jo, úplně přímo, jako úplně, bum, čau. Ježišmarja, to nefunguje ne, furt. To je rozbitý. Takže jdeme zpátky. Jdeme zpátky. Dobře, takže tam jsme našli jedno SCPčko, dobrý, děkuju, nechci. Tam nejdeme, jo, tam už příště jako nejdu vůbec. Tam jde. Tam ne. Dobře, jenom problém je teda, to nevím, že proč tady přes ty dveře teda nemůžem, to budeme muset nějak vyřešit nějak, aby jako tam ta elektřina nešla, nebo já nevím. To ne, no, tam nás to spálí na úhel, ale musíme jít do rydle, pojď. Ty jo, tady je to taky červený. Proč tam je zase červený místo? Počkej, co umí toto, to je tlačítko, ne? Výborně, výtah, ty jsi jako... Je tam něco? Ne, ale je tu tlačítko červený. Já to dělat nebudu. Netlač! Pojď sem! Ne! Pojď sem! Proč? Dělej! Ne! Pojď sem! No. Nic se neděje. Kámo, nemačkej to furt! Nic to nic nedělá. Počkej. Tak my jsme šli odsuď. No počkej. Jo, oni se otevřou dveře, aha. Já to chápu, no a tam jak jsme jo. My byli předtím, jak tam bylo to SCPčko, tak tam byl jo. Právě ten button u něj, takže my musíme teda nějak tam se přes něj dostat. No ale počkej, hele, tady tam máčkneš, tady se zavřou a tady se otevřou nový dveře, jo, takže pokračujeme, jdeme dál. No, tak tam, co jsem to slyšel za zvuk, to jsi byl ty? To jsou dveře, ježišmarja. Ne, ale takový to, to jsi byl ty? Ne. No, tak to je výborný, jako tohle. Co je to tady dole? Já po prostředku nejdu, jako jo. Já taky ne. Já jo. Vždycky padáš dolů! Ne! To je výborný, to jsem, no. Ne! Počkej, hele! To bys si chtěl, co? Ne, dobře, aby... Už by! Počkej! Já mám černou! Mě se motá hlava. Já mám černo. Já taky, mě se motá hlava, dej F5. Nedám F5. Dej F5, dovidíš kolem sebe něco málo. Počkej, já jsem se někde objevil. Já jsem se tě lekl. Bože můj. Máš... Já už nemám černo. No, máš velkou hlavu. Ty taky, no. Ale počkej, co se stalo? Proč mám blindness a slowness a hunger, všechno možný? To nevím, možná nás pronásleduje. Pojď tu rydle. Co tam máš? To prostě je všechno černý, já tam nejdu. No tak musíme. Já nechci. Počkej, to bude scare jump jak víno tohleto, počkej no. Počkej, pojď. Ne, počkej. No. Je! Ty jsi debil. Kámo, já nic nevidím, boha. Já taky ne, já taky vidím hrozně málo, protože mám všechno, hunger, všechno. Ty pevřití tohleto. To už nás jde zabít. Já tě taky zabiju. Tak tam já už dál ani nevidím, jo, prosím. Já taky nevidím nic. Nechoď po prostředku, hlavně nechoď po prostředku, jo. Chápu. Nevím kam prostě jdem. Ale někam jdem. Žmáme s... Co je? Já tam vidím!
Počkej, zase vybouchlo. Ty dveře zmizely. Kámo, mě ty dveře zmizely a já mám přímo před sebou toho cápka. To bys dostal. Ne! Kámo, ježíš Maria Boha! No a, no dobrý, on mi chce asi zabít, nebo já nevím, prostě vypadí! Asi máme nového kamaráda lidi, já nevím, on furt tady... Já ho vidím, já ho praštím. Kámo, on se k tobě. Já nechci, ale... Yeah. Vždycky nějaký jiný zvuky akorát, to co chceš, ježíš Maria, budeš tady furt mátit těma... Mátí rukama, až do mě fláknul taky, dobrý, no a já jsem se spavnul... Ty víš kde, já jsem se spavnul tam, jak jsme byli. A jsem totálně v pohodě, takže... Co? Nechce zabít... Já jsem nějaký heavy contaminant zone. Aha, ty jsi v kontaminovaný zóně? No, asi jo, hele. A nebo nechceš se od něj zabít, protože já jsem se spavnul tam na tom začátku. A že já ho nevidím, on mě zmizel. Aha. A máš brightness a to všechno? Jo, to je všechno v bodě. Portni se na mě. Ty potřebuješ nějakou kartu, koukám, počkej, tak já se portnu teda na kabuma, počkej, to je po kabum. A máš brightness a to nebo nemáš to? Mám to v pohodě. Heavy container. Takže to nemáš, nebo že to máš? Já vidím všechno. Já ne. No tak to se nemáš. A tady máčkneš a keycard with security cleaner. Potřebuješ kartu nějakou lepší, no, nějakou kartu, s kterou se tam můžeš nějak dostat, nebo to můžeš otevřít, nebo já nevím. No počkej, ale já chci taky, abych viděl něco. Killni mě. Dobře, tak kill nebe kabuma. A zdar. Já nevidím taky, že jo. A dobře, a porteme kabuma. Teď vidíš všechno, ne? Teď vidím všechno. Dobrý. No potřebuješ security... prostě lepší kartu, no, nevím. Aha, tak počkej, když půjdeme zpátky schválně... Je tam! Je tam? Jo! Hele! Čau. Ahoj. Je! Yeah. no tak co s ním? Možná bychom tam musíme jako... to přeběhnout, pojď, já ti věřím. To přeběhnout, pojď. Tak ahoj. Pojď. Ahoj. Dobře, nechoď po prostředku. Je! Yeah. Já za sebou. Kde seš? Jo, já jsem umřel. On mě zabil na jeden hit. Já jsem utek. Kabum utek. Někam, on mě sleduje. On mě chce zabít. Tak já nevím, kde jsem, jo? No, dobrý. Dobrý, máš štěstí. Já jsem ti pomohl. Ale dobrý. Dobrý. Tak lidi... tam na těma dveřma určitě nejdeme, jo? No, tam těma jako určitě ne. Lidi, já bych tam muset zkusit štěstí tady přes elektriku. No počkej. Ty si chceš to zelektřinovat. Já si budu rád s elektrikou. Já jsem se selek boha. Já myslím, že tady bychom to mohli krásně ukončit, doufám, že se vám lidi videjko líbilo, pokud chcete pokračování z SCPčka podělanýho pokračování, tak určitě hoďte like, když tady bude těch 800 likeů, tak natočíme pokračování, protože to... Jo, no to... je to úplný masakr, jako jo, kdo chce, jako, to je, fakt jako já jsem úplně z toho mimo, jako to je jako nějaký jo. Tady... Jo, mně se tohoto jednou už nelíbí. No my taky jakože ne, no, jako to je úplně katastrofa. Velká katastrofa to bude, takže pokud záběr nejkolí pohodu, like. Co to je? Co to kámo, je? Co? Ono to vylezlo z podlahy. Co? No, tak to je katastrofa to, no. Kámo, kde to jsme? Haló? Krásně, si myslím, že to můžeme ukončit, doufám, že se velice líbilo, pokud to like a příště budeme když tak pokračovat v této divné zóně, takže určitě se vám to co těšit, takže mějte se a zatím, čus! Čus!